Teď si pomáhu. A pak taška. Taška. Ví to prostě, kde jsi byl, v jakou dobu, kde jsi zastavil, na jak dlouho, jak jsi jel rychle, všechno. Dělám to svůj osmí. Více méně, jo, když to přeženu. Mám by domů, no. Ale taky vidíš, jo. Vypadu, ona je doma, ona není v nemocnici, takže neleží. Ale v listopadu má termín, takže je doma, no. Takže ono jí to vyhovuje, mě to taky vyhovuje. Povolání, určitě kam zřejmě jsem Ale jinak bych jako měl pořád ty tendence jít učit. Já už je nemám. Ale no, s tím hačkám určitě lidi, ale jo, to určitě. No, ale... Ale to nebylo ně. Ne, já si jo. Ano, ale s tím, že to potřebuje. Já vím, Peťo, ale myslím si, že jako... Když studuješ cokoliv, tak prostě tam je 80%. Ale to v pohodě. Ano, ale jak si to... To znamená si odčas, že?